Zdravím vás. V dnešním 44. díle Čau Praho se podíváme, jak naši přední vládní činitelé hanobí českou vlajku, také na to, proč nám vláda lže, co se týká otázek Ukrajiny, a na člověka, který zlikvidoval Pražský noční institut a dneska radí ministrovi pro školství. Tak pojďme na to. Čau Praho, vítám vás u 44. dílu mého politického podcastu. Všem chci strašně poděkovat za sdílení komentáře, budu rád, že tomu budete pokračovat. Pojďme na to, je toho zase hodně. Tentokrát začnu Ukrajinou. Echo24.cz, majestátní vily ve Španělsku, luxusní auta, ukrajinští vojenští komisaři kupovali ve velkém. V článku se píše o neuvěřitelné korupci odvodových komisařů na Ukrajině, kteří prostě berou obrovské úplatky za to, že některé mladíky ve věku 18 a více let pustí do zahraničí, třeba k nám místo na frontu. Tak takovýhle jsou nacionalisti na Ukrajině. Berou úplatky za to, že neodvádí lidi, kteří by měli jít na frontu a potom se za to kupují ve Španělsku drahé nemovitosti. To my jsme štědří k Ukrajině, protože jsme se dozvěděli podle iDnes.cz, konečně máme informace. Přeprava Zelenského českou vládou, vládní letkou, vyšla na miliony. Rozkaz vydalo i NATO. Pamatujete si tu tehdy utajovanou návštěvu pana prezidenta Zelenského v Praze, jak pro ní letěl vládní speciál? Tak si představte, že jenom dvojice Gripenů, která doprovázela vládní letadlo, stojí bezmála 700 tisíc korun za jednu letovou hodinu. Byly dva, takže 1,4 milionů korun jenom Gripeny, které doprováděly letadlo vlády, které přivezlo pana Zelenského, odvezlo ho zpátky. Takže byly to miliony korun, tak ať mi potom někdo neříká, že nemáme peníze na to, na co je potřeba. Co mě nazvedlo minulý týden, tak byly dvě události, dvě napadení mladých žen. První se stala v Plzni, kde patrně příslušník ukrajinského národa znásilnil, pořezal pol benzínem a zabil do pytle 15-letou dívku. Neuvěřitelná věc. Pravdou je, že tento Ukrajinec údajně je v České republice delší dobu, byl tady ještě před válkou, takže není to teďka nějaký nový migrant, aby jsme říkali věci tak, jak jsou. Druhý případ byl u nás v Hostivarské přehradě na pomezí Prahy 11, Prahy 15, 16-letý mladík tam napadl dospělou mladou ženu, tak teď se pokusili ji znásilnit. A opět se mluví o tom, že byl ukrajinské národnosti. Mě na tom štve to, že s náma vláda nemluví na rovinu, že ty informace tutlá, že pan Rakušan do dneška se nevyjádřil, jestli to byli opravdu Ukrajinci nebo nebyli. Ono totiž, pokud budeme takhle příliš distingovaní a budeme se bát věci říkat na rovinu, tak to potom vyvolává mezi lidmi a na sociálních sítích spoustu drbů a dohadů. Pan Rakušan mě k tomu nazvedl, protože dal prohlášení do Prima TV včera. Každý národ má stejně hovat, neukazujme na jednu skupinu. Kriminalita kvůli cizincům nevzrostla. No tak já si myslím, že hovada jsou všude, to má pan Rakušan pravdu. Nicméně myslím si, že každý národ je trošku jiný a každý má prvé jiné vychování, jinak nastavené hodnoty. A nemyslím si, že každý národ na světě je úplně stejný. A myslím si, že primárně pan Rakušan, policie a další složky by se měly starat o to, aby cizinci na našem území dodržovali naše zákony a to, jak se chováme my v České republice. Takže myslím si, že v tomhle tom pan Rakušan selhal a měl to okamžitě řešit, ne chodit někde po průvodu v Praze, ale k tomu se dostaneme zanedlouho. V zahraničí ještě chvilku zůstanu. Pamatujete si, jak naše vláda, když se dostala k moci, tak jak jela několikrát na Tajvan, jak tam navazovaly ty vztahy, že Česká republika bude díky spolupráci s Tajvanem inovativní velmoc v České republice. Paní Pekarová dostala takovéto krásné ocenění na Tajvanu. Pan vyskočil ze Senátu, dostal medaily na Tajvanu. No, tak v té době, když my jsme Tajvancům takzvaně lezli do zadku, tak
Němci velmi čile spolupracovali s Čínou a spolupracují do dneška, což Číňani vždycky říkali, že když někdo spolupracuje s Tajvanem, tak je to problém, tyhle ty dvě země spolu soupeří. Tak si představte, že minulý týden se objevila zpráva, že mezi tím, co my jsme na Tajvanu jezdili, sbírali medaile, tak Němci se domluvili, že Tajvan si postaví největší továrnu na čipy v Evropě v Drážďanech. Takže mezi tím, co Němci na Tajvan nejezdí, lezou do zadku Číně, my děláme přesný opak, tak my jsme sebrali nějaké medaile, ale továrnu vyfasují Němci. Zajímavé, že? Tak, pojďme na českou politiku. Seznam zprávy, evropská anomálie. Česku hrozí pád do druhé krize. Mezitím, co se většina zemí Evropské unie sbírá z té krize, která přišla po covidu, inflací a podobně, tak ekonomové a politologové varují, že Česku hrozí pád do druhé krize. Je to díky špatným krokům vlády, která nedělá nic pro naše lidi. E15 konečně odkryla takzvaný úsporný balíček pana Stanjury, který hovoří o tom, že chce škrtnout až 50 miliard na dotacích. Doteďka nebylo jasno, na čem bude škrtat, tak teďka se rozpovídal pro E15, mají to být solární zdroje, za mě v pořádku, agrokoncerny, klidně ať se na ně vláda podívá, jestli berou ty dotace oprávněně. Ale co mě nazvedlo ze židle, zase typicky podle Spolu a Pětikoalice, tak chtějí sáhnout na dotace na silnice. Tak prosím vás, silnice máme jedny z nejhorších v Evropské unii, hlavně na venkově. A právě na tyto dotace, na ty opravy silnic na venkově chce Stanjura sáhnout, aby se neopravovaly. Tak já bych panu Stanjurovi vysvětlil, že když se opravují silnice, zaměstná to řadu lidí, řadu firem, přinese to peníze do těch regionů a hlavně to zrychlí dopravu a průmysl a všechno v těch regionech, protože když jsou tam rozbité silnice, těžko se tam dá projet, těžko tam roste hospodářství, takže zase chtějí škrtat na špatném místě. Každopádně s penězi to prostě neumí, protože E15 také informovala minulý týden o tom, že na důchody bude chybět v příštích letech 80 miliard korun. Na rekordním schodku se podepíší předčasné penze, které tato vláda schválila. Já bych chtěl říct, že důchodcům to přeju. Myslím si, že to, že se jim letos sebrali peníze, tak je chyba. Mělo se jim dát to, co jim bylo slíbeno, a vláda by se měla sakra snažit na to, aby našla peníze pro naše seniory, kteří celý život pracovali, často ještě za minulého režimu, kdy nemohli spořit na důchod, a dneska zase tady vyhrožuje vláda, že jim bude chybět 80 miliard a připravují si předpolí na to, aby jim další peníze sebrali. Tak to doufám, že ne. Poslední z celostátní politiky, zase E15. Pavel odložil jmenování Fremra ústavním soudcem, chce prověřit jeho minulost. No mně to přijde už trošku jako taková groteska. Petr Pavel, který byl aktivní účastník předlistopadového politického režimu, byl v KSČ, byl vycvičený agent zahraniční rozvědky pro minulý režim, tak se stal prezidentem. Evidentně to našemu národu nevadí, že si zvolili prezidenta toho komunistu a rozvědčíka, tak já nerozumím tomu, proč najednou zase tady řešíme nějakého soudce. Já si myslím, že bychom se konečně měli věnovat tomu, co se děje dneska, co se děje v budoucnu, co nás čeká, a neřešit pořád věci 30 let minulé, protože je to směšné, protože nemůžeme říkat, že prezident s touto minulostí je v pořádku a ústavní soudce se podobnou, možná méně kontroverzní minulostí v pořádku není. Přijde mi to opravdu úsměvné a myslím si, že se schválně plní média takovými kouzami proto, aby se zastřelo to, co je opravdu důležité. Tak pojďme ale do Prahy. Praha je pro mě to nejpodstatnější a málo se o tom mluví. Měli jsme o víkendu duhový pochod. Já na úvod řeknu, že já nejsem proti homosexuálům, nejsem proti ani pochodu Prague Pride. Ono se to málo ví, ale ten pochod Praze je už asi 15 let, chodil v něm tehdy třeba pan Paroubek, chodila v něm i naše Adriana Krnáčová, když byla primátorkou, ale nikdy se na ten pochod nedávaly takové obrovské finance a nedělala se taková šaškárna. Tak byste mi poslali nějaké fotografie, za to děkuju. Tady je třeba zachycen pan Bartoš, předseda Pirátů, vlastně místo premiér vlády, který v ruce drží jointa, takhle se promenáduje po Praze před zraky fotografů a médií.
hovoří dokonce s člověkem z ambasády, s diplomatem Velké Británie, s jointem v ruce. Já si myslím, že to opravdu není normální. Ať si klidně toho jointa dále někde v soukromí, někde s rodinou a neukazuje to na veřejnosti, nedělá takovýto vzor, protože prostě ministr pro místní rozvoj si myslím, že by se takhle chovat neměl. Co je ale ještě horší, tak co jste mi poslali, tak je tato vlajka. A to je vlajka České republiky, která přechází přímo do Duhy. Kdybyste to nerozpoznali na fotografii, drží Bartoš, vicepremiér, ministr pro místní rozvoj, pan Lipavský, ministr zahraničí a pan Hřib, dneska náměstek primátora Prahy pro dopravu, v minulosti primátor Prahy. Tak tito lidé hanobí českou vlajku. Já vám tady budu citovat ze zákona. Je to paragraf 9. Při užívání státní vlajky musí být dodržena tato pravidla. Na státní vlajce nesmí být žádný text, vyobrazení, obraz, znak nebo odznak. Pokud někdo používá vlajku v rozporu s tímto zákonem, dopouští se přestupku a lze mu uložit pokutu až 30 000 korun za přestupek. Tak já nevím, jestli dostanou tyto tři pánové pokutu za přestupek. Já si myslím, že by to bylo málo. Mě hlavně vadí, že dávají špatný příklad všem občanům. V tuto chvíli, pokud si někdo popíše českou vlajku třeba názvem fotbalového klubu a půjde s tím mávat na fotbalový stadion, tak může říkat, že to je vlastně v pořádku, protože naši nejvyšší ústavní činitelé dělají to samé. Já si myslím, že to je špatně, že bychom si neměli dělat legraci z našich státních symbolů a zneužívat je. To mě, musím říct, opravdu naštvalo a jsem zvědav, jestli se tito pánové za to omluví. Další zpráva. Pražská policie nově přijímá i uchazeče bez maturity. Nevím, jestli to zaznamenali v médiích, ale česká policie chce přijímat policisty bez maturity. Přitom městská policie musí přijímat pouze lidi s maturitou, protože je to dané zákonem. To znamená, že česká policie v Praze možná může jít minimálně ve vzdělání dolů. Mně to přijde zvláštní, hlavně v tom kontextu, že dneska vláda říká, že budeme dávat 2% HDP na obranu do armády, tak nerozumím tomu, proč nejsme schopni najít dostatek peněz pro naší vnitřní bezpečnost na policii, protože to je ten důvod, proč dneska nemáme dostatek policistů v ulicích, protože prostě mají malé platy, dokonce si dneska musí sami kupovat oblečení, které dříve třeba fasovali, tak dneska je to na nich. Já si myslím, že by se policie měla zamyslet hlavně nad tím odměňováním a ne přijímat lidi bez maturity. Mám z toho docela obavy. Jsem zvědav, co vy, napište mi, co si myslíte o tom, že policie nabírá lidi bez maturity. Pamatujete si, jak si všichni naši politici, hlavně Hřib, paní Komrsková za Piráty a další fotili u vodíkového autobusu, že Praha je to převratné město, kde máme konečně vodíkový autobus. No tak tady píše Blesk, minulý týden pražská MHD bez autobusu na vodík z provozu a vyřadila technická závada. Já bych jenom připomněl, že tenhle vodíkový autobus má 4x vyšší pořizovací cenu, stojí 4x více než standardní autobus a má 2x dražší provoz. Ten vodík stojí 2x víc než nafta. Musela se kvůli němu prosekat speciální trasa, protože, jak vidíte, on je vyšší, takže se musela vysekat zeleň na těch asi 17 kilometrech, kde měli jezdit. No a dneska platíme ještě náhradní autobus, protože vodík autobus nejezdí. Tak moc děkujeme, pane Hřibe. Pane Hřiba, ještě chvilku zůstanu. Minulý týden se dal na Facebook tyto dvě fotky, jak se upraví okolí v Karlíně okolo Nigrelého viaduktu. Vidíte, dříve jsou tady zaparkované auta rezidentů, kteří tam bydlí, oni okolo jsou bytové domy a lidé tam bydlí překvapivě. Kdo by to čekal? Brzy už bez aut. Já jsem se ptal pana náměstka primátora na Twitteru i Facebooku, jestli nahradí ty parkovací stání a kde je nahradí pro ty rezidenty. Protože rezidenti, co tam bydlí, tak si dneska platí parkovací zónu za nemalé poplatky a chtějí zaparkovat u domu, kde bydlí. On jim ty místa sebere, tak jsem se zeptal, kde je nahradí. Co si myslíte? Ani mi neodpověděl. Odpověděla mi spousta z vás, že jsem naivní, že si myslím, že by nějaká místa nahrazoval pan náměstek Hřib, prostě bojuje proti automobilistům a jeho vize je, že pokud sebere místa autům, lidé se těch aut zbaví a aut bude v Praze míň. Tak mě by zajímalo, co si o tom myslíte. Samozřejmě vizualizace je nádherná, ale pokud nebudeme řešit, kam ty auta odstavit, je to velký problém.
E15 informovala o pražském inovačním institutu, chybějí miliony. Pan Kartous, který ho vedl tedy za Piráty pověřen, tak to vedl tak, že ten institut položil, chybějí tam miliony, bylo tam v nepořádku účetnictví, do dneška to vyšetřuje policie. Já to nechci říkat, ale musím, říkám, že došlo na moje slova, my jsme předtím varovali. Měli jsme v dozorčí radě nebo ve správní radě pana Pilného, ten dával konkrétní pokyny, co má pan Kartous udělat, opravit, on toho nedbal, tak pan Pilný tedy odešel, my jsme se to neúčastnili, celou historii už znáte. Co je překvapivé, tak pan Kartous za to, že rozvrátil inovační institut v Praze, chybějí v něm miliony, dokonce to prošetřuje dneška policie, no tak pan Kartous za to je ve sboru poradců ministerstva školství. Radí panu ministrovi školství, můžete se podívat na webové stránky, je tam uveden jako poradce, vysokoškolský pedagog, publicista dlouhodobě se zaměřující na téma inovace a vzdělání. Takže po tom, co rozvrátil inovační institut v Praze, vyšetřuje ho policie, tak radí ministrovi pro školství, jak má dělat inovace. Není to absurdní, není to neuvěřitelné. Já si myslím, že u pěti koalice už nás asi nemůže nic překvapit. Jenom velmi rychle, protože se nám krátí čas. Piráti v Praze ukradnou asi všechno, co není přišroubované, i zásluhy a myšlenku. Paní Komrsková minulý týden se pochlubila biotopem na Praze 4, že je otevřen. Takhle krásně na fotku biotopu z Prahy 4 dala pirátské logo. Vítala tam lidi. Hezký na Twitteru zareagoval současný starosta Prahy 4 Ondřej Kubín. Paní náměstkyně, moc děkujeme za ocenění úsilí naší radnice a provozovatele biotopu. Škoda, že nás v příspěvku neuvádíte. Jste kdykoliv vítána, rádi vás a pirátské kolegy seznámíme s opatřeními a postupy, které jsme museli realizovat, když už otevření spojujete s vaším logem. Samozřejmě paní Komrsková podle vyjádření pana starosty s tím nemá obyzi společného, pouze si přisvojila zásluhy Prahy 4 a starosty Prahy 4. Já bych chtěl říct, že Piráti jsou dokonce na Praze 4 v opozici, vládne tam ODS s ANEM, takže to je naše zásluha, ale dobře, už jsme asi zvyklí. Železniční most na Výtoni. Už jsem o tom mluvil mnohokrát v minulých dílech. Máme petici na 17 000 podpisy. Ministerstvo dopravy pořád nic nedělá, chystá neustálého zbourání. Takže iniciativa, která sbírá petici, podala trestní oznámení, že to ministerstvo dělá na schvál, že ho nechává chátrat, aby most mohli prohlásit v havarijním stavu a mohli ho zbourat a postavit nový. A jediná věc, kterou se pochlubila minulý týden Rada hlavního města Prahy pod primátorem Svobodou, je, že ušetřili za elektřinu. Chtěl bych říct, že trošku zapomněli na hnutí ANO, na mě s Patrikem Nacherem, kteří zastavili v prosinci tunel na kupování energie za strop. My jsme tehdy na zastupitelstvu dělali velké obstrukce, nakonec koalice ustoupila z toho nápadu, že budou celý rok kupovat za stropové ceny. My jsme jim vysvětlovali, že sice v ten moment je to možná výhodné, ale že během roku se ta elektřina zlevní a že se bude ušetřit. Na náš nápad tehdy to předělali, na náš tlak a dneska se chlubí tím, že ušetřili protivládnímu stropu třetinu. No, takže ale díky hnutí ANO mě a Patriku Nacherovi. Tak pojďme ještě rychle na Prahu 11, tam se toho také dělo celkem dost. Takhle jste mi poslali fotku, že vypadá vývěsní sedule u Chodovské tvrze. Že nepřečtete kulturní program? No, nepřečtete, protože takhle se stará o vlastní vitríny Praha 11, starostka Šárka Zdeňková za hnutí pro Prahu 11. Minulém, čau Praho, napřed minulém jsem informoval o tom, jak vypadá pump track v Kupeckého ulici, jak je zarostlý plevelem. Co jsem nečekal, že na to bude v Blesku reagovat pirátská radní, která to má na starosti, Zuzana Bémová, která pro Blesk oznámila, že za to, jak je to zarostlé, mohou extrémní sucha, ve kterých se nemůže sekat. Tak já nevím, jestli vy neplejete a nesekáte plevel, když je sucho. Já si myslím, že bychom neměli sekat trávu, ale paní Bémová za Piráty asi neumí rozlišit, co to je plevel a travní porost. Takže vidíte, tady máte důvod, proč se zarostlé plevelem, protože v suchu přece plevel neplejeme. Hnutí pro Prahu 11 minulý týden se vymezilo na svém Facebooku proti lžím, které o nich někdo šíří. Na Facebooku hned v druhém odstavci píší
že jejich radní Libor Vrkoč nezná pana Hrušku, který je moderátorem nějaké skupiny. Někdo tam oznámil, že v té skupině zablokovali bývalého senátora Kosa, že to je nějaký vnitrostranický boj a že ho zablokoval pan Hruška, který spolupracuje s panem Vrkočem. Oni tady vymizeli, že radní Vrkoč žádného Hrušku nezná. Tady naše Praha redakce našla fotku na internetu, kde pan Vrkoč je s panem Hruškou na fotce, takže Hnutí pro Prahu 11 Šárky Zdeňkové i ve svém prohlášení, kde říká, že o nich ostatní lžou, tak sami hned v druhém bodě. Takže pomyslete si o tom, co chcete, mně to přijde opravdu ostuda. Poslední věc z Prahy 11. Pamatujete si na výběrové řízení na novou ředitelku kulturní Jižní město? Piráti přišli s tím, že vymění letitou ředitelku Ivu Molenovou. Bylo výběrové řízení. S velkou slávou vybrali paní Šindelářovou, která přišla z úřadu vlády pod Piráty. No tak paní Šindelářová potichu, ani ne po měsíci, odešla, protože, jak my víme z doslechu, v kulturní Jižní město došly peníze, je tam v rozvratu účetnictví. Připomíná to trošičku Pražský inovační institut, tak paní Šindelářová radši rychle potichu utekla. Zajímavé je, že když se podíváte na dva zdroje na webu Prahy 11, tak na jedné stránce se uvádí, že ředitel tam vůbec napsaný není. V druhém zdroji na jiné stránce Prahy 11 se uvádí, že je tam ještě ředitelka paní Molenová, tak na tom hezky vidíte, jak Piráti neumí ani spravovat webové stránky. To je asi, milí posluchači a diváci, dneska vše. Já bych vás chtěl vyzvat, ať sdílíte moje videa svým známým a přátelům, ať se pravdu dozví co nejvíce lidí a těším se zase na vaše komentáře, zprávy a případně tipy, čemu bych se tady měl věnovat. Díky a za týden na viděnou.